Pane prezidente, dnes se v Příbrami, nebo v těchto dnech se v Příbrami hraje velký hokej. Tak ano, jako každým rokem už posledních 5 let se nám sem povedlo dostat reprezentaci České republiky a Ruska na vzájemné přátelské zápasy. Jsou to kategorie U18, to znamená do 18 let. Jsou to vlastně mužstva, které hrály grecký Hlinka Cup, což je v této kategorii jednu z nejvyšších tady soutěží. A Rusové jsou zrovna ti, kteří vyhráli tenhle ten rok, takže 17 Rusů je těch, kteří zvítězí na grecký Hlinka Cupu. Z naší strany jsou tam hodně nováčků, ale obecně jde říci, že je tady hodně skautů a že to jsou vlastně hráči, kteří za rok a za dva se budou ocitat v nominaci na vlastně drafty do NHL nebo KHL. A kolikáté se koná takováto utkání zde v Příbrami? Tak je to myslím už 5. rokem, kdy se nám to sem povedlo dostat. Jednou jsme tady před 2 lety měli i Ačkovou reprezentaci, to hráli přátelský zápas se Švýcarskem, takže uvidíme, třeba se nám poštěstí sem získat i tu hlavní reprezentaci, ale jsme určitě rádi, že tady vidíme tyhle ty hokejové naděje. Jak jsem říkal, je to zajímavá podívaná, protože to jsou hráči, kteří prostě do 1 až 2 let budou draftovaní, nebo ne všichni samozřejmě, ale některých se budou týkat drafty do NHL, KHL, takže tady vidíme jména, který prostě za 2, 3, 4, 5 let uvidíme na televizních obrazovkách. Jak se vám líbí hra? Hra, no tak já myslím, že naší hrajou srdnatě, statečně, celkem vyrovnaný hokej, když je vidět, že Rusové mají převahu, ale pramení to i z toho, že český tým si sem vzal zhruba polovinu nových tváří, kdežto Rusové opravdu přijeli s těmi mistry z toho grecký Hlinka Cupu, převážná část musta zkušená, takže je vidět, že přece ta technická herní převaha je na straně Rusů. No, já bych neřekl, že byli naši slabší, protože jsem viděl docela dost pěkných útoků až na tu koncovku. Ne, tak já myslím, že Čechům všechna čest, že se snaží, jsou důstojným soupeřem určitě. Včera prohráli o gól, dneska vlastně až do 3. třetiny prohrávali taky o 1 gól, takže já myslím, že hra byla zajímavá pro diváky, určitě jako pěkná akce a pěkný hokej. A no, ten závěr pak nevyšel samozřejmě a je to o více věcech než jenom proměňování šancí, ale generálně řeknu, hokej je to pěkný. Když už spolu hovoříme, máte možnost pozvat diváky na středu na zápas našeho hasečka. Ano, tak náš A tým bude se hrát doma, bude to teď ve středu, teď nevím, kolikát je to datum, ale tuto středu, a bude to od 18 hodin, hrajeme s Táborem, takže takové malé lokální derby, takže všechny zvu, obě dvě mužstva jsou v té první polovině tabulky, takže určitě to bude zajímavý hokej a bude o co hrát. Pane Lenner, jaká je vaše současná pozice v letním hokeji? Tak pracuji pro Svaz ledního hokeje v pozici developmentu, to znamená rozvoje. Starám se o ty nejmenší děti a o trenéry, kteří je trénují, což je asi 140 trenérů, k tomu 15 regionálních trenérů. A teď jsem v Příbrami z důvodu toho, kdy mám na starosti mezinárodní kontakty, dohaduji trojzápasy, turnaje 4, podepisuji kontrakty právě třeba s Ruskem, takže přijel jsem se podívat, jak to vlastně všechno funguje, nejenom zápas jako takový, ale všechno zázemí a jak jsou vlastně Rusové spokojeni s tím bydlením, ze stravou, všechno, co k tomu patří, a samozřejmě naše mužstvo, jak je spokojeno. A jste spokojen? Jsem v Příbrami, jsme už několik let vlastně našli parádní zázemí pro, dříve to byly ještě mladší reprezentace, teď už asi myslím po 4., po 5. tady je 18. ruská, vracíme se sem pravidelně v tohletom termínu a příbramský klub, město, všichni nám vycházejí maximálně vstříc a jsme tu spokojeni. Teď jenom potřebujeme, aby jsme taky Rusáky porazili. No, teď jsme u toho zápasu, tak jak se vám to líbí? Tak je to úplně jinde než extraligový juniorský hokej. Ty zápasy jsou takzvaně nahoru dolů, hodně se bruslí, spousta šancí, spousta vlastně takzvaných výzev pro naše obránce, kdy Rusové to neustále zkouší prohazovat to mezi nohama, zkouší pořád přejít přes hráče jeden na jednoho, takže tohle je velká škola pro naše hráče, pro naši obranu. Na druhou stranu jsme schopni přecházet do útoku, i si dojít pro faul, měli jsme několik slibných přesilovek, je to, myslím si, otevřené.
srdečně vás zveme na 16. ročník Festivalu pěveckých sborů Příbram, který se uskuteční v sobotu 19. října a to hned na dvou místech v Příbrami. Dopoledne od 10 do 11.30 můžete slyšet dětské sbory a soubory v aule základní školy Jiráskovy sady. Zahájí tento festival Astoria Brass a uslyšíte následně potom sbory kanzonetu, jásán, sbor svatého Ignáce a jako novinka Brass Band Příbram, což jsou děti z valdorské školy, které již uspořádali vlastní soubor žesťový, tak se na ně velice těšíme. Odpoledne potom od 15 do 16.30 se uskuteční druhá část festivalu pro komorní sbory. A novinkou letoška je, že se uskuteční v rámci břízovských slavností, které se konají v Bazilice a na dalších místech na Svaté hoře v Příbrami. Uslyšíte Bacha Baby, komorní sbor mistra Jakoubka ze Stříbra, Krásky, svatohorský chrámový sbor i Vepřekův smíšený sbor. V každé části tedy pět sborů nebo pět těles v rámci 1,5 hodiny. Máte se na co těšit, jsme rádi, že město Příbram podporuje náš festival, který se koná pod záštitou náboženské obce Církve Československé husitské v Příbrami na Březových horách a vstup je zdarma. Těšíme se na vás. Naschledanou. Dusan Bobkat má velikou akci dneska na Dobříši, o co se prosím jedná? Dneska jsme otvírali novou centrálu pro Evropu, Střední východ a Afriku. Je to takové jako završení procesu výstavby takových těch hlavních budov, které jsme tady od roku 2007 postavili, přičemž první z nich byl vlastně výrobní závod v tom roce 2007. Dále jsme postavili tréninkové centrum a inovační centrum a tohle je vlastně poslední vlastně budova, kterou jsme zde otevřeli, zhruba v investici 250 milionů korun pro 200 zaměstnanců. Zmiňoval jste ten rozvoj, předpokládám, že tady firmě se daří, kolik v současné době zaměstnává zaměstnanců a daří se jí nabírat do těch dostatek? Tak když jsme zde začínali v roce 2007 jako Dusan Bobcat, tak jsme měli nějakých 300 zaměstnanců. V současné chvíli máme asi 1400 zaměstnanců, takže ta křivka evidentně neustále narůstá. Hledáme různé pozice, nabíráme pořád různé pozice, přičemž asi polovina z těch našich zaměstnanců nebo přes polovina pracuje přímo ve výrobě. Ale hledáme taky lidi vlastně do vývoje, do inženýringu, ale taky prostě do kanceláří jak na klasickou jako administrativu. Dobře, a výroba, jak je intenzivní, kolik vyrobíte strojů, na kolik směn se jede? V současnosti se jede na dvě směny. Vyrobíme, zase začínali jsme zhruba na nějakých 5000 strojích v tom roce 2007 a v loňském roce už jsme vyrobili 17 000 strojů. A letos poprvé překročíme hranici 20 000 strojů. A jedná se především o smykové nakladače, pásové nakladače a minibagry, z nichž aktuálně asi nejznámější je bagr E10E, který jsme vyrobili první kusy, jehož první kusy jsme vyrobili v červenci a je to vlastně první elektrický bagr v jednotunové kategorii na světě. Děkuji. Dá se nějak ještě shrnout třeba, kolik tady Dusan Bobcat investoval za celou tu dobu? Tak za celou tu dobu, co v Dobříši působíme, jsme zde investovali asi 3 miliardy korun. V průměru je to nějakých 200 milionů korun ročně a samozřejmě ty investice nejdou jenom do budov, které tady vidíme, ale především do inovací, do vývoje produktů a do dalších investic. U
Už po 17. se konaly v centru Rožmitál pod Třemšínem sportovní hry pro seniory. Je to taková tradice, že vždycky první týden v říjnu se zde sejdou různí účastníci z domovů seniorů a máme tady takové ty sportovní olympijské hry pro uživatele. Je to z domovů třeba Dobřích, Sedlčany, Podkavčí Skalou, domov Háje. A myslím, že už je taková tradice, že si jezdí rádi, jak za sportovními výkony, tak za dobrým jídlem. Jak vy vítáte aktivitu tohoto typu? Já jsem moc ráda, protože samozřejmě se tady potkávají i jiné domovy společně, navazují mezi sebou přátelství, je to takové zdravě soutěživé a samozřejmě i pro mě je to velká motivace. Já když vidím seniory, jak se snaží, tak jsem začala sama cvičit. Tyto sportovní hry se konají i v jiných domovech pro seniory. Ano, nedávno jsem byla v domově v Sedlčanech a v Říčanech, kde byly také velmi povedené, tak se sem těším, protože si myslím, že si to tady společně dnes užijeme. A oba tyto domovy tady dnes také soutěží. Čeká toto zařízení něco nového i v nejbližší době? Tak my jsme sem jako Středočeský kraj investovali 25 milionů vlastně do oprav, takže jsem ráda, že je to vidět. Já sem jezdím také dost často, vždycky něco otvírá, takže vím, že se tady pořád něco děje. A teď s panem ředitelem plánujeme zde vybudovat společenskou místnost v řádech taky několika milionů korun. A co je v centru Rožmitál pod Třemšínem ještě nového? Když se tady podívám po okolí našeho domova, tak krásně nám kvete předzahrádka. Opravdu firma, která nám tuto zahradu udělala, to zabezpečila tak, že v každém ročním období něco v té zahradě kvete. Dále děláme zahradu, bude tam cesta, bude tam zavlažování, budou tam retenční nádrže, kde budeme sbírat vodu ze střech a budeme zalívat zahradu, takže už jedeme i vlastně v té ekologické cestě, kdy prostě budeme sbírat dešťovou vodu a budeme s ní zavlažovat. Pondělí 7. října byla zahájena zajímavá výstava Waldorfských škol v domě Natura v Příbrami. Co všechno je tady k vidění? Rozhodli jsme se tuto výstavu uspořádat z toho důvodu, že je stoleté výročí Waldorfských škol, a to celosvětové výročí. Proto jsme chtěli využít toho, aby jsme naši školu zpropagovali na veřejnosti, a výstava vedle ještě dalších aktivit, které děláme k tomuto výročí, je jednou z, teda, z těchto počinů. Na výstavě se představí první až 13. třída. Můžete na ní tedy shlédnout věci, které se dělají na ručních pracích, na dřevořezbě, v kovotepectví, ve třídách, co se týká projektů, a vlastně od první třídy až po maturitu. Navíc ještě můžete shlédnout taky věci a předměty uměleckého charakteru mateřské školky. My jsme totiž celým vzdělávacím cyklem od mateřské školky až po maturitu. Věci, které vlastně tu vidíte, ať už to jsou obrázky, kresby, malby nebo některé předměty z šití, spletení nebo třeba z té zmíněné dřevořezby, tak to jsou vlastně předměty, které jsou vlastně takovým přebytkem vzdělávacího procesu naší školy. I když mají umělecký charakter, tak to základní, které je charakterizuje, tak je ten proces samotný než ten výsledek samotný. Ale samozřejmě můžete vidět mnoho pěkných prací jak ze střední školy, tak z té základní. Já bych poděkoval moc těm, kteří tu výstavu vymysleli a symbolicky tak propojili celou tu nevelkou zatím rodinu waldorfských škol, které v České republice začaly vznikat od roku 1990. Tam vznikla první waldorfská škola v Písku a potom hned rok na to u nás v Příbrami. My jsme začali 29. sezónu, což není nikterak kulaté, ale rádi jsme se připojili. Od kdy do kdy se bude výstava v domě Natura konat?
Výstavu můžou Příbramáci a další návštěvníci shlédnout v Domě Natura ode dneška 7.10. a bude tu do 25. října, což je vlastně pouze 3 týdny. Její součástí jsou také panely, které můžete shlédnout potom na nábřeží Obora a po 14 dnech se ještě přemístí na ten poslední týden na náměstí Arnošta z Pardubic ke spořitelně. Fotbalové výsledky SK Spartaku Příbram vám přinášíme i dnes. A jakže to hrálo fotbalistům 5. a 6. října tohoto roku na Spartaku? A muži si utkli s SK Baník Libušín a prohráli 1-3. Za spartakovské vsítil Matějka. B muži sehráli zápas SK Jence 1921 a prohráli 1-3. Za spartakovské vsítil Roter. Starší dorost se utkal s FK Hořovicko a vyhráli 1-0. Za spartakovské vsítil Vošmik. Mladší dorost měl stejného soupeře, tedy FK Hořovicko, a vyhráli 4-3 gólům. Za spartakovské dávali gól Šlouf Eliáš a Drost. Starší žáci SK Spartaku Příbram směřili své síly s SK Lhota a vyhráli 4-2. Góly dávali Skýrsky dvakrát, Vrba a Mígl. Mladší žáci SK Spartaku Příbram změřili své síly s SK Lhota a vyhráli 6-5 gólům. Těch 6 gólů se podařilo vsítit Žurekovi dvakrát, Fortelkovi, Sirotkovi, Dvořákovi a Kvapilovi. Mladší žáci B Spartaku Příbram se utkali s Tatranem Sedlčany a prohráli 0-3. Starší přípravka A Spartaku Příbram změřila své síly s Bohutínem Podlesím a vyhráli 17-0. Góly dávali Jílek 4x, Naxera 3x, Hajšman 2x, Kubát 2x, Oravský 2x, Novotný 2x, Lubas a Šejna. Starší přípravka Bčko Spartaku Příbram, zápas, který právě sledujete, se utkala s TJ Sokolem Pičín a chlapci vyhráli 14-4 gólům. A Spartak vyzvítězil 14-4. Nebylo to těžké utkání, oni jsou ještě menší vzrůstově než my, takže, ale hráli jsme s Bčkem, takže jako dobrý. Rozměr hřiště je úplně jinačí, co to znamená? Protože se hraje 5+1 a je to 50x27. Šířka 27, dílka 50. Čas se hraje jenom 3x20 minut. Trénujeme 3x týdně, pondělí, středa a pátek a každý víkend hrajeme 2 zápasy, protože máme Ačko i Bčko. Góly dávali Kubát 3x, Solnička 3x, Chrastina 2x, Čmuchař 3x, Kolář a Vondrášek 2x. Mladší přípravka A Spartaku Příbram změřila své síly s TJ Stará Huť a příbramští fotbalisté prohráli 4-0. Góly za domácí dával Kantor, Bárta, Kraft a Měchura. Tolik tedy výsledky fotbalových utkání SK Spartaku Příbram z víkendu 5. a 6. října tohoto roku. Dámy a pánové, nová sezóna Extraligy je tady 2019-2020. Já už to vím, vy to ještě nevíte, ale nezačali jsme úplně úspěšně a s tou nejstarší kategorií, tedy s Extraligou mužů. Ale ještě předtím, tam jsme úspěšnější, začali jsme s Extraligou juniorů. Vicky, řekni, jak jsme byli úspěšní v turnaji, který se letos hraje tedy ne jako liga, Extraliga juniorů, ale turnajovým způsobem. Povídej. Tak
rozhodovací turnaj jsme zvládli na jedničku. Vyhráli jsme 3x3-0 a poslední výsledek s Benátkami už bohužel nevím, protože jsem nebyl přítomen, ale měli bychom se kvalifikovat do nejvyšší skupiny. Dobře, s kým jsme hráli? Hráli jsme nejprve s SK Prosek Praha, poté s Novým Jičínem a dnes s Vyráncovým jsme hráli s VK Ostrava. No a hráli jsme ještě s Benátkama, to jsme také porazili. To už si byl ale na Ačku. Takže plynule oslý můstek přecházíme. Mám tady novou posilu, Citexu Příbram, Pepu Poláka. Čau Pepo. Jak se ti dneska hrálo tady v hale, v Příbramský hale, i když jsme tady prohrali 3-2? Vypadalo to začátku nadějně, ale... Tak hrálo se mi tady dobře, je tady super atmosféra od fanoušků a tady pana moderátora. Akorát se mi moc nedařilo ze začátku, nervozita, první zápas v novém týmu. Dobře, ale ze začátku vedli jsme 2-0 a ta nervozita nebyla vidět. Možná nebyla vidět, protože ostatním klukům se hodně dařilo na servisu a Ostravě moc ne. Jakou by si viděl slabinu našeho mančaftu, co bychom měli zlepšit? Myslím si, že bychom mohli zapracovat na hře středem sítě. Což to je tvoje parkety? Přesně tak, bude to moje práce hlavně. Dobře, takže díky. Dámy a pánové, takže příště za 14 dní opět tady v hale Aquacentra na dalším extraligovém utkání a doufejme, že se nám bude dařit lépe. Získáváme jeden první bod z prohry 2-3 a doufejme, že bude lépe. Díky, ahoj a dobrý večer. Co je nového v OHK? Spousta nových informací, spoustu nových akcí. Nejprve bych vás chtěla seznámit z několika semináři, které jsme měli úplně v nedávné době. Nechtěla bych je úplně opominout. V podstatě v polovině září jsme měli takový netradiční seminář, který se jmenoval Pentagram tradiční čínské medicíny v biznisu. V podstatě šlo o vlastně typologii lidí podle tradiční čínské medicíny, jak je využít třeba z pohledu personalistů ve firmách a tak dále. A je to vlastně vůbec o komunikaci mezilidské, takže to si myslím, že je dneska moc důležité. Další zajímavou přednáškou byla novela zákona o pobytu cizinců, kam jsme pozvali pana inženýra Valkuse z ministerstva vnitra, který velice fundovaně vlastně hovořil o problémech, tedy zaměstnávání cizinců a i to o té novele, vlastně, která je teď od září 2019. Míváme vlastně tradičně ve spolupráci s Československou obchodní bankou přednášku pana inženýra Duvka, který je vlastně makroanalytik Československé obchodní banky. Tato přednáška je pro podnikatele velice zajímavá, protože pan inženýr Dufek tak v kostce shrne světovou ekonomiku, vlastně evropskou a potom samozřejmě, co pro nás je nejdůležitější, tak naši českou ekonomiku. Ač to téma znělo trošku hrozivě, což byl možná účel, jmenovalo se to Konec dobrých časů s otázkou a nejisté vyhlídky evropské ekonomiky, tak v podstatě ten závěr vyzněl docela optimisticky, že Česká republika sice zaznamenává určitý ekonomický pokles nebo zpomalení v závislosti zvláště na propad německé ekonomiky v automobilovém průmyslu, protože Česká republika je hodně navázaná na ten automobilový průmysl, ale ten závěr vyzněl docela optimisticky, že jsme dost silní na to, abychom vydrželi tyto záchvěvy evropské ekonomiky. Dále mám pro vás novinky. Vlastně od začátku října jsme otevřeli zde v úřadu hospodářské komory takové kontaktní místo, které se jmenuje Business Spot a je určeno vlastně pro komunikaci ředitelů škol, studentů, profesorů a firem. Jedná se o projekt, je to pod hospodářskou komorou Výzkumný ústav pro podnikání a inovace, zkráceně VUPI. A v rámci tedy tohoto VUPI budeme pořádat různé semináře a akce pro ředitele škol, pedagogy, studenty a tak dále.
Teď nás čekají dvě akce na nejbližší období. Jedna je vlastně jako v rámci otevření toho business spotu. Pozvali jsme tam ředitele všech středních škol v regionu Příbram a mohou se tedy dozvědět, jaké mohou využívat v rámci tohoto programu služby. Další akce je v listopadu, ta se bude jmenovat Jak efektivně rozvíjet podnikatelské nápady žáků středních škol. A tam už ředitelé škol mohou vyslat své zástupce jako profesory, kteří se o tuto problematiku budou zajímat. Další vlastně možností v rámci toho projektu je zapojení žáků škol do soutěže Leonardo. V rámci soutěžních týmů vlastně mohou představit nějaké svoje projekty a vynálezy. Dokonce je to tam honorované, je tam finanční příspěvek pro školy a učitele, kteří se tím budou zabývat. Co my jsme dělali v průběhu léta. Současně nyní jako plně pracujeme na nové verzi regionálního adresáře firem. Už nás tak doba dotlačila do situace, kdy nebudeme tento adresář vydávat v tištěné formě, ale přicházíme na elektronickou verzi. Takže hodně se zabýváme samozřejmě tím převodem do elektronické verze a věříme, že plný provoz této databáze bude nejpozději od ledna roku 2020, ale věříme, že to stihneme i trošičku dřív, takže pak bych vás i chtěla informovat o tom, kde se ta databáze nalezne a jak se do ní dá vstupovat a tak dále. Dobrý den, zveme vás sobotu 26. října do Příbramy, kde v 15 hodin začne v bowling baru Fialka benefiční koncert 0. ročník příbramského Movemberfestu na podporu nadace Muži proti rakovině. V jeho průběhu se představí kapely Knírek, Nástroj snahy, Demetuzalém, Soukromej pozemek, Magor City Orchestra, Dimašt, Septic People a taneční skupina Zářící ženy. Mediálními partnery jsou portály musicgay.cz a příbram.cz. Partnerem akce je také příbramská firma s hudebními nástroji Akordy. Sobota 26. října od 15. hodin. Movember. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Božkár servis sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.